Michale, co ty tady? Čau, Radime. No, měli jsme nahrávat. A co se mělo nahrávat dneska? Měli jsme nahrávat takovou černou raketu a bohužel nám to padlo. Co s tím uděláme teda? Nějaký plán B? Musíme vymyslet něco alternativního, no. Tady s tímhle jako se můžeme rozloučit a co teď? No tak jak jsem koukal, tak ty jsi přijel tady 5, E39, tak něco s tím vymyslíme? Tak můžeme něco udělat s tím starochem, no. No. Co to vůbec je teda za káru tady? Hele, tak je to klasický pětkový bavorák, E39, 2000 rok výroby, 2.8 benzín a je to vlastně ještě před úpravou motoru, potom tam byly vlastně 3 litry, tohle je 2.8 double vanos. Je to prostě taková ta klasika, s kterou se jezdilo v rokách kolem Colbry 11 a podobně. No. Tak to je ještě poctivý šestiválec, že jo? Bez turba. Přesně tak. Má něco do sebe, tady ty auto mám taky rád, jo. No, tak to je skvělý, tak to se těším, že vlastně i tady ten náhradní plán by mohl být docela dobrý, zajímavý. Tak jo, já jsem pro. Bezva, tak jdem na to. Jdem na to. Tak jo, Michale, tak řekni nám něco víc tady o tom krásném autě, jako 5 dobrý, ale jako na první pohled, tak jak se na to koukám, už trošku jako za Zenitem, ne? Přesně tak. Rozhodně to je auto se Zenitem, ale má toho taky hodně před sebou. Ty motory jsou nesmrtelný. V tom je 2.8 benzín a to prostě s tím najedeš bez problémů 1 000 000 kilometrů. Ale jak říkáš, problém je v tom, že ty E39 reznou hodně a je s tím prostě problém. Jo, a já tak to jako, nemám garážovaný. Ale jak říkáš jako nesmrtelný, ale sám si mě před chvilkou říkal, že jsi do toho docela dost už jako napumpoval peněz. Napumpoval. No, takže jako, nevím, možná kandidát trošku plečka roku, co myslíš? Plečka roku možná z pohledu financí, ale z pohledu zábavy baví tě v tom jezdit. Jasný, no tak je to zadokolka, že jo? Sice teda v automatu, co jsi říkal, no ale tak dá se s tím, jako dá se to urvat trošku a podriftovat nebo něco takového? Dá. Jako tím, že je to automat, tak na suchu to zase tak moc neurveš, ale na mokru s tím podriftuješ jako dost a když je nasněženo, tak to je pohoda potom. Jo, no tak skvělý, tyjo. Ještě, co si myslím, že je to právě, co ty lidi určitě zajímá, protože když s tím driftuješ, tak rozhodně potřebuješ, jaká je spotřeba. To mě teda zajímalo, jaká je teda spotřeba, že jo? Atmosféra, šestiválec, toto. 12 až 14 litrů, podle toho, jestli jezdíš město nebo mimo město. Takže já když jsem to kupoval, tak už v tom byl daný plyn, takže jsem to chtěl mít jako daily caru, že najezdím ročně 30 000 kilometrů, takže jsem mi nechtělo platit 14 litrů benzínu. No ale samozřejmě na druhou stranu vím, že většině lidem a fanoušků se nebude líbit, že je v tom plyn, ale tím, že to není moje jediné auto, tak proč ne? Jo. No a jak to s tím jako plynem jezdí, když porovnáš, že máš prostě přepnuto a jedeš na benzín, v porovnání s tím, když to switchneš na plyn. Je to velký rozdíl, nebo jak to vnímáš tady tohle? Při normální jízdě to nepoznáš skoro vůbec. Při zrychlování to poznáš, ale když chceš jet prostě plnej 4000 otáček a do omezovače, tak to poznáš hodně. Tam už je vidět, jde cítit rozdíl toho výkonu. Takže pokud chci jet například na ten okruh nebo si zajezdit, tak přepínám na benzín a jezdím jenom na benzín. Tady nálepka Brno Circuit, tak já nevím, zkoušel s tím jet na okruh. Má to vůbec smysl tady s tím jet na okruh? Hele, určitě to má, pokud chceš vědět, kde to auto má limity a chceš si s tím nějak jako pohrát. Jo. Samozřejmě jsi jeden z nejpomalejších na okruhu, ale ten zážitek je prostě super, to ti vykouzlí jako radost na tváři a ty zkušenosti jsou taky fajn. No já myslím, že hlavně velký limit bude možná peněženka, ne? Protože jedno proti na okruhu, tak jako možná kdo ví co. No díky tomu, že to je jako pomalý auto oproti ostatním, Porsche GT 3 a nebo Martinovému Mercedesu AMG, tak vlastně tam maximálně co odrovnáš jsou pneumatiky. Brzdy přežily 2 okruhy a všechno v pohodě. No tak Michale, ty jsi říkal, že jsi teda do toho vrazil v podstatě 4násobek pořizovací ceny už za nějaký opravy. Je to tak co všecko na tom dělá? Má to vůbec smysl teda takhle měnit? Hele, jako smysl to asi nemá, pokud si to auto nechceš nechat. Já si ho chci nechat, protože věřím, že jak podobně E30, tak E39 vyletí časem nahoru a bude to sběratelský.
Jakože tohle bude sběratelský kousek, jo? Tady ten za takových kus. 10 let, věřím, že jo, no. Teďka ještě brzo. Je vidět, že jsem tam měnil jako takový ty věci, co jsou vidět na první pohled, co jsou zadní a přední světla, ty tam nejsou originály, jsou tam depa. To mám 4. chladič za tu dobu, co to vlastním. Spoustu věcí, které se týkaly hlavně jako kdyby motoru, tak jsem měnil vlastně komplet jako podvozek. Přední určitě ne, to jsem taky měnil. Myslím si, že první majitel už dělal jednou celolak, kvůli tomu, jak to rezne. Pokud bych chtěl přesný výčet, tak bych asi se musel dívat do mobilu. Zase nepotřebujeme, aby to video mělo 2 hodiny, že jo? Tak já bych to možná vysvětlil trošku jinak. Co je na tom autě původního? Hele, tak původní je určitě motor, původní je kastle a jinak samozřejmě jako ten interiér může být a nemusí být původní, protože sedadla je dodělaný třeba zahřívání sedadel tepelný, to je tam dodělávaný, určitě jsou předělávaný takový ty imitace dřeva v interiéru, to tam nebylo, ale je výhoda, že vlastně tady ty generace Bavoráků byly jako hodně, že se člověk mohl modifikovat. Takže popravdě původní tam jsou věci, ale které všechny, to nevím. Ještě mi jak napadá, říkáš 4. majitel, procházel to auto třeba jako s UV lampou, jako tam se můžou dít jako různé věci. To jsme viděli vlastně ve videu za ptávkou, určitě že jo? Ty věci se tam děly a proto jsem to s tou UV lampou neprocházel, protože když jsem obklopil loketní opěrku, tak tam byly papírové kapesníky původního majitele, takže radši jsem to neprocházel. Jo, no tak to se ani nedivím, člověče. Velice zajímavá informace, kterou jsem rád, že jako víme teďka. Hele, a co máš jako takovej jako největší zážitek tady s tím autem? Jako vzpomínáš si, že třeba s tím někde byl se projet, nebo takového něco jako, co si říkáš, tak to byl fakt dobrý kauf a jsem rád, že jsem jako mohl tady tohle zažít zrovna s tímhle. Asi 2. Jeden byl takový jako road trip, kde jsme projeli nějaký 4 státy za 4 dny, což jsme jeli vlastně s manželkou do Chorvatska, projeli jsme Slovinsko, Itálii, Rakousko, byli jsme u Hallstadtu, to bylo fajn. No a pak jsme minulý rok v rámci jako koronakrize jeli s klukama na takový jako bavorácký výlet C39 do jižních Čech a to bylo taky jako strašně fajn. Takže nějaký ponaučení, jakože nechat tohle auto řídit ženský, nebo? Ne, já si myslím, že tohle auto je jako i vhodný pro ženský, hodně ženských je jako řídí. Ponaučení je, že prostě pokud máte starou vránu, tak musíte počítat s tím, že je hodně papá, no. Když si koupíte opičku, musíte mít i na banány, je to tak prostě, no. Takže za chvilku nás čeká obligátní disciplína z 0 na 30 pospátku. A tak jsem zvědavý, jak se popasuje v konkurenci se zatím jenom jedním autem, což byla Oktávka. A tak uvidíme, no, ale Oktávka si myslím, že měla velkou výhodu v tom, že jak má přední náhon a ty se rozjíždíš dozadu, tak prostě ta jako tíha toho auta jde na ty přední kola, které jsou hnaný, že jo, ty Oktávky. Je pravda, měl z toho takový sporták. Takže právě. Takže uvidíme, kdo bude lepší tady v soutěži mistrovství světa v couvání. Čeká nás, už jsme na značkách, z 0 na 30 pospátku. Máme tady teda 6válec, 528i, tak jdeme na to. 142 kW. Tak uvidíme na zadek. Já jsem si to tak jako zkusil. 3, 2, 1, start! Já mám pocit, že jako i Simír jako měl trošku bobky z toho už. Slušný. Já trochu taky, tyjo. Tak Michale, pověz nám něco o parametrech toho auta, o motoru a tak. Dobře, tak jak jsme se bavili, je to teda 2.8 benzín, je to 6válec, je to už double vanos, takže je to poslední verze vlastně před faceliftem, takže už je to jako mix, je to rok 2000. No, zrychlení udávaný je nějakých 7,5 sekund na 100. Samozřejmě myslím si, že už to bude jako míň, že už nějaký koníky utekly za tu dobu. Ale na to, že je to jako dlouhý sedán a má to nějakých 1500 kilo, tak si myslím, že je to pořád docela takový jako švihák lehký. Jako je hezký, že takhle teda víme ty parametry, ale mě by zajímalo pocitově, jako jak si říkáš, jako dobrý odpich, nebo dovedeš si představit, že by to jako mohlo mít lepší odpich, to samozřejmě asi jde vždycky si představit, ale jak to vnímáš tady tohle? Hele, přiznám se, že když do toho přesednu jako z nafty, z 3 litrů, tak je to prostě takový jako lehčí a máš pocit, že to jede rychleji.
ale ve skutečnosti to asi nejede rychleji, ale pocitově ten benzín prostě tomu dodává takovou jako sportovnější jízdu. Můj jako subjektivní pocit. Ten motor, chce se mu jako do otáček? Chce, ale až o 4000. Jako na rovinu kolem 1002 je hodně línej, protože je to ještě právě ten starší motor, ta M52. Ty M54, což byly už ty 3 litry, tak byly svižnější od těch nižších otáček. Tady tenhle jako se fakt musí vytočit k těm 3, ideálně 4 a pak to něco udělá. Co ten automat? To je, předpokládám, úplně klasický s nějakým tím... Excuse me! Dopadně to není dvojspojka určitě, tak jako v Oktávce DSGčkovi. A tak jak tohle si dokáže popasovat třeba s tím, když jako zrychluješ, pak začneš prudce brzdit, cukne to hodně, nebo... Hele, ten automat je ZF-ko, takže to je vlastně automat, který se dává jak do Bavoráku, do Amerik, vlastně do hodně aut, nevím opravdu do čeho všeho. A ten automat na to, že je to 20 let starý auto, tak je hodně plynulej. Samozřejmě jako měnil jsem olej v automatu, je otázka, kdo ho měnil předtím nebo neměnil. A když ho dáš vlastně do sport režimu nebo řadíš si sám jako manuálně, tak ty reakce jsou překvapivě rychlý na to, jak je to jako starý auto. To manuální řazení, ale to nemá žádný pádla pod volantem, že jo? Tak to musíš přímo na řadičce? Ano, přímo na řadičce, dáš si to vlastně do sportu a jednoduše si klikáš nahoru dolů. Nevím, jestli to bude takhle zevnitř z kabiny slyšet, ale fakt ten šestiválec, atmosféra má jako pěkný zvuk. To je... Díky. Mě to v dnešní době už jako něco nevydaného docela, no? Takovýhle, no vlastně, já mám pocit, že se už nic takového nedělá, ne? No jo, hele, možná vlastně Nissan 370Z, že jo? Tak ten má taky šestiválec atmosfér. To je pravda, no. Ale už je málo těch atmosfér, bohužel. Pošli nám volaj, borci. Máme tady hovor. No ale my natáčíme, Martine, teďka. No je v pohodě. To já jsem myslel, že ho potrolím a on to hnedka čípnul, no, tak to barec. Poctivá prémiovka, no. Jo. Dobrý, skvělý. Nic z toho víc nevymyslíme. Excuse me! Čili děti to takový, si to najděte na Google, ne sakra. No tam nemůžeme dát.